Minule jsem si vyměnil na 24 hodin auto systém a no, moc se mu to nelíbilo, tak dneska si vyměním auto s Pokecem a uvidíme, co na to řekne a hlavně řeknu já na jeho auto. Já bych nechtěl říkat, že jsem jakoby Pokecovi rozbil auto, jo? Jo, jinak běžte na vitekshop.cz si koupit merch, když si otevřete e-shop, zadáte e-mail a zahrajete si naší minihru, tak máte 10% slevu. Je tam jenom na pár dní, tak toho využijte. My už jsme na cestě za Pokecem, ještě 26 minut nám to ukazuje. Pokec už mi napsal, že tam je, tak snad to nepočká. To je jeden z mála youtuberů, který je všude včas. My jsme domluvení na čtvrtou. My už tam je 20 minut předem, takže aspoň na ní nemusíme čekat. Máme sraz v Brně, odkud je Pokec, takže jedem. Jsem zvědavý jak na jeho auto, tak zároveň jestli se mu tohle auto bude líbit a nedopadne to jako systém, protože mám flashbacky a doteď špatný sny o tom, co řekl s tejho mým autě. Fakt se mi to nelíbí prostě. Já jsem prostě asi moc jednoduchý člověk. Tak snad Pokec bude jiný případ. Tak sice Pokec už tady asi půl hodiny, ale tamhle, já uvidím. Nazdár! Čau, čau. Nazdár, já jsem to našel. Nazdár. Čau. Čau, čau. Jak to jde? Jak to jde? Jaká byla cesta? Dobrý, v pohodě, Tak jo, hele, doufám, že se těšíš tady. Ukaž to? Ty vole, co ti s tím udělali? Tak jsem to koupil, hele, no. Hele, neparkoval jsi špatně. Ale počkej, jednu věc si musím říct, co fakt nedělej, kámo. Nekoukej se do kufru k rezervě. Neprostě to nedělej. Nedělej to. Najdeš tam něco, co fakt nechceš. Už jsem to tak koupil. Budu ti věřit. Dobře. Tam, prostě. Věř mi, jasně. Ale ty vole, dobrý, hele. Má to zvuk. Jako spoiler, víš co, takhle hezky. Spoiler, dodělaný. To jsi dodělal? Jo, to už tam bylo taky dodělaný, víš co, jak jsem to koupil, jako tak dobře vylepšený. Hezky. Hezky nálepku, prostě Bridgestone. Má to taky introje dveře, tohle taky. Ale dneska je nějak 36 stupňů, jakoby. A nemá to klimatizaci, hele. Cože? Ne, já se nedělám srandu. Nemá to klimatizaci. To nemá klimatizaci, že no? Já jezdím prostě s otevřenýma okýnkama, hala. A to jsi mi třeba nemohl říct 2 hodiny předtím, vole, než já vyjedu. A co bys dělal jako? Já bych se v životě nepřijel. Jo, no, právě proto jsem ti to neříkal, že jo, no. Tak hele, tohle má klimatizaci. Let's go. Má to i odvětrávaný sedačky. Kámo, já jsem se právě to těšil už asi 3 dny, že konečně Kamo. Je horko, budu mít klimatizaci, bude to úplně super. Kamo. Hele, jediný co, má to moji SPZ-ku. Takže jo, můžu vás panu ještě, že hej Vítku, Jo. Ne, já jsem Pokec, počkat. Tak bude to vtipný, ale jestli natočíš nějaký reaktor, bylo by to skvělý. Okay. Ukáž zepředu. Co v tom máš za motor? 3 litr, kámo. Benzín nebo diesel? Benzín. Ty vole, dobrý. Tak to je v pohodě, tak to jo. Je dobrý. Kamo, co jsi dělal? To když jsem to měl nový, tak já jsem nevěděl, že to je tak nízký, víš co, no. Jak nízký, bo když to trefil tady, vole. Tohle jsem trefil já. Jo, takhle. Jo, ten spodek. Kámo, ty vole. To jsem trefil jakoby já tam dole. Ty vole, co s tím máš, vole? Já jsem... Takže klimatizace nic. Tady tohle ta část. Odření to mám. To je první auto a jakoby patník prostě není můj kamarád. Ale to ti řeknu rovnou, nepřibližuj se patníku. Jo, ale když se na to podíváš, tak já to mám podobný. To je tak jako rozdíl. A já tam jsem mám. To máš ale vyšší, hele. No, takže... dobrý, tak kde máš klíče? Prosím tě. Jo, tady, hele, tak tady máš klíčky. To nemá takový, co? Co? No, dobrý, drž. Dobře. Tak díky moc. Ale jedna věc, co chci říct takhle, jakoby, já samozřejmě ještě třeba ten dům, že ale já to není, že bych byl tak chudej. Já už myslím, že mi to chceš prodat, to ty vole. Dobrý, a prosím tě, nejezdí s tím do Aček, nikde to neprodávej. Hlavně ještě jednu věc, co řeknu jednou, jako nedívej se do toho kufru, kámo. Ty rezervy, nepřibližuj se k tomu. Není to family friendly, kámo. Co tam máš? Ne, dobrý, pohodě. Dobrý, no tak jo, tak jo. Čau, tak ty krávo. Tak čau, to je fakt zvláštní pocit, to je... 24 hodin, hola. Tyhle, to je fakt zvláštní, ho. Tak čau. Tak čau. Já bych chtěl říct, že jsem sakra spocenej. Tak hele, počkej, pojďme to nastartovat. Jinak Pokec má automat, což já jsem si celou dobu myslel, že když sem jedu, že má manuál, což mě velice příjemně překvapilo. Kamo, on mě, vole, nenatankoval! Co to je? Kamo, fakt jako mu nefunguje klíma. Dobrý, hele, vzduch lepší než nic. Už to je teplej vzduch, to je topení, vole! Takže jdu natankovat a vyrážíme zpátky domů. To pípá. A jinak teď na to koukám, že má všechno v elektrice, jak sedačky, zrcátka, což to jsem upřímně nečekal. Ten automat tak mě úplně překvapil. Já mám za to, že když si někdo kupuje takhle E46, tak si ji koupí většinou v manuálu. A 99% se jich prodává v manuálu. Ale ne, Pokec byl chytrý a koupil si to v automatu. Že Pokec to má na daily, nemá to na žádný driftování nebo tak něco. A právě třeba doufám, že dojedu k benzínce, protože jinak já nevím, co budu dělat. Říkaj, mě to říká, že to je plná. Ale já tankoval jsem jenom 24 litrů za 900 korun. Takže tam asi nějaký benzín byl? Jako nemyslím si, že by jako plná nádrž byla třeba 300 litrů, ne? Je blbost. Ukaž to. Jemu nefunguje ukazatel, vole, benzínu. Já jsem tady úplně zbytečně. Jak mám zjistit, kolik mám benzínu? Už jde Kuba, tak schválně jeho reakce. Co na tohle auto, kámo, řekne? Kámo? Co na to říkáš? Kámo, tak to je luxus třeba. Těšíš se, že to půjdu projet? Je tak to luxus. Víš co, hele, já si myslím, že jako teďka jsi to viděl, ale ještě to neslyšel, hele. Jdem to zkusit, jo? Já
kámo, tak to ne, vole. Tak jedem. Tak jedem. Jdeme se projet. Jo, ale kámo, fakt to neturuj tady. OK. To nebudu turovat, no. Já to neturuju, kámo, já se normálně rozjíždím. Jo? Hnedka někoho ideálně nezabít. Ne. Musíme jet hlavně opatrně, podle dopravních předpisů, jo. Teď můžeš to roztrovat. Jo, jo, to je pohodě, jdem 40, kámo, to je v pohodě. To je jenom dělat takový bordel ve 40, prostě. Jako za mě je to very nice. Jde vidět, že to je jako, to má jako vyšší výkon. Jako slušně to brdí, ale jakoby nevýhoda tohle auta si myslím, že u mýho auta těm jako mý sousedi mě třeba nemají rádi moc, jo? Ale já si myslím, že Vítkovi sousedi ho doslova nesnáší, ale stojí to za to. Neříkám nic, jako mám z toho radost, kámo. Sice jsem plánoval, že si chci koupit ten Duma, ale jako teďka možná normálně změním názor. Já vím, že stej tady tohle auto hodně hejtoval, když to, ono to dělal reakci. Ono je to hlasitý a jako v tomto je blbý, ale zároveň dobrý, jako kámo. Zdravím z Pokecova auta, jedeme směr Hradec, akorát tak jsem tady v koloně. A já jsem úplně zapomněl na včerejší zprávu, kterou mi Pokec napsal. Napsal jim, že mu předělávali převodovku, že ani neví, jestli dojedu domů. Jako zpátky do Hradce. Co to jako znamená? Jak jako, že nedojedu domů? Podle mě Pokec je herečka, tohle auto je naprosto v pohodě a já tam dojedu bez jakýkoliv komplikací. Tak se dojedem. No a hele, se chci podívat, jak to vypadá pod kapotou, kámo. No tak se podívej. No jako by tam nějaký takový zámek, ne? Když to... Ne? No, jako ve prostřed. No já nevím, jako jakoby otevřít ho úplně. Normálně teď, když podle koukneš do té škvíry, tak tam uvidíš takovou páčku, nevím, jestli je modrá, nebo žlutá, nebo něco takového. Možná tou páčku to mám jako zatáhnout, nebo něco. Yes, kámo, doleva. Yes, mám to. Let's go, kámo. Jo, kámo, tak reálně to je 5 litr, jako vypadá to hezky. Tak tady má schovanou šišku, kámo. Ta šiška pro štěstí. Tady Vítek nic neskrývá, kámo. Kde skrývá své tajemství? Pod autem. Kaš. Ne, pod autem to není. Všichni ví, že vždycky v kufru jsou ty věci, které prostě lidi tají. Kámo, počkej, on si tady nechal bundy. Kámo, jaký člověk by vozil v létě bundu, kámo. Hrade se úplně na dimenze, co kámo, čekáš. Kámo, oni to mají zimu, ne, ještě v Hradci teďka. No, tam to chodí trochu později, no. Ale jako bundička je celkem dobrá. Tyjo, tady má nějakou mříž, kámo, tam schovává nějaký děti určitě. Solidní randál, hele. Jsme jeli jako tady na pole, kde nikdo není, protože ve městě bych tohle fakt nedělal, jako. Právě tak jsme dorazili zpátky do Hradce a pojďme se konečně pořádně podívat na Pokecovo auto. Teďka tak jsme s tím ujeli 130 kiláků a upřímně tak se řídí úplně v pohodě. Tím jak to je automat, podvozek, tak má, nevím upřímně, jestli ho má nějak dělaný, jestli si ho dělal novej, ale minimálně ve fakt dobrým stavu. Samozřejmě dneska tak tady nebudeme hledat každý detaily, protože samozřejmě to auto už má nějaký věk a je to taková legenda, jo, hele, kdo by náhodou nevěděl. Kobra 11 volá centrálu, to je to auto, co měl Simir Gerkán. Rozumíš? A to je legenda. Stejně jako můj Mustang třeba, no. Ale celkově musím říct, hele, Pokec tak má na to nějakých 240 000 km, co jsem koukal. A na to, kolik má na to, tak to je fakt v pěkným stavu. A prostě, hele, jako bámo, no. Bámo. Jediný, co bych tak Pokecovi mohl vytknout, nebo vytknout, spíš podle mě, hele, kdyby tady udělal čirejší tyhle skla, tak by to hrozně prokouklo a udělalo by to ještě moc, takže to udělej a bude to třikrát tak lepší auto, fakt. Ale jinak, hele, má pěkný kola k tomu sladěný, se na to podíváte, pěkný sladěný kola, takhle šedá, vypadá moc pěkně, je na tom nějaká perle, to má tady ve dveřích. On tady nic nemá. Ty nic nemáš, Pokeci. Let's go. 5 koruna. Já už jsem dneska vydělal. Jinak těch E46, tak je několik variant. Mně se líbí, že si zrovna Pokec vzal tu třídveřovou, to kupéčko, který nemá zadní dveře. Podle mě to je o dost hezčí. Jo, takže dobrá práce, Pokeci. To jsi udělal velice správně. Jinak Pokec říkal, ať se nekoukám do kufru. Nekoukej se do kufru k rezervě. Nekouk, neprostě to nedělej. Měl bych ho poslouchat. No nic, doufám, Pokeci, že se na to nedíváš. Hele, dobře, nic tam mě vybaflo. Já jsem se bál, že tady má třeba kámoše schovanýho, víš, který byl celou dobu se mnou. Trojúhelník, jasně, hele, dobře. Prej to je u rezervy. Já vidím kolo. Vidím jako něco, co bych měl vidět, jako, nebo pokud říkal, že tady je fakt něco zajímavého a něco nepublikovatelného. Máš robky tady. Tady má. Počkej, co to je? Tady má použitou to nemůžu publikovat, vole, Pokeci. Jakže jsi to s tím koupil, to si rozhodně nekoupil s tím. Sňáš prdel, proč tam máš použitou vole? My teďka si pojedeme domů, pojedeme se najíst a upřímně zajímalo by mě, jak se to užívá Pokec. Jako prostě to auto je prostě skvělý, reálně prostě fakt jako kupuj auto prostě tady toto. To je reálně lepší než to tvoje BMWčko, starý kámo. Zo! Prostě vylepší. To mluvíš, kámo, tohle, to moje jako, tohle moje má něco do sebe, hele, tohle je aspoň německý, jako má to historii, tady tohle to prostě Amerika nemá žádnou kulturu, kámo. Prostě pište do komentářů, ať si Pokec koupí prostě to, ať si koupí Mustanga a prostě to bajneš prostě. Jde si srandu? Nedělám do garáže. Yes. Okay. To dobře zní, jo.
úplně jako wow. Oh my god. Takovou radost, hoši. Je úplně z toho teplo. A čau, víc než já. Jo, dáme závody? Já nemůžu, já mám vozík. A jo, no jinak by si to vyhrál, co? Ale dál bych tě. No, tak určitě, no. Ale ty taky mečuješ, ty vlastně celkem s tím musíš. Tak jsem říkal, no. Ale jo, fakt děkuju moc, protože to úplně nemám slov. Nádhera. Fakt, tak nádhera. Jo, jsem rád, že jsme udělali radost a jedeme dál. Tohle je plný plyn. Tohle je plný plyn. Já bych nechtěl říkat, že jsem jakoby pokecovi rozbil auto, jo, ale prostě já se šlápnu plný plyn a to auto nejde přes 2500 otáček. Prostě se jak kdyby zasekne a dělá a pak zase třeba od nějakých kilometrů v pohodě. Hele jo, dám plný. Teďka, tohle je plný plyn. No teď to jelo v pohodě jako. Jako celou cestu Praha-Hradec jelo úplně v pohodě a říkal jsem si, že to je takový svižný a teď říkám, tyba to vůbec nejede, teď si připadám, kdyby měl třeba 60 koní. Teď si to hodil do nějakého nouzáku, akorát jsem napsal pokecovi a říkal, jak to mám vypnout, zapnout a prej to bude v pohodě, tak tak snad. Že prej dělal převodovku. Jako co si budem, jezdí po městě s plným plynem, je docela zvláštní, kor když to jako... Tyba, to je rychlejší po zpátku než popředu, vole. Koukej. Okay, a teď plný plyn. Pokeci, vlec, to máš za auto. Necháme to odpočnout, pak už to bude v pořádku, já tomu věřím. A jinak ten volec mi docela líbí, jo? Podle mě se ho nechal přešít, tohle 100% není originální a fakt jakože příjemný, fakt pěkný. Už máme večer. Úspěšně, tak jsme se navečeřili. Trošku pohybovali ve městě. Nechal jsem auto takzvaně trošku odpočnout na rady pokece. Tak uvidíme, jestli se auto probralo, ale hele, prej by mělo, prej tak. Prej to je vlastnost, to není chyba, to je vlastnost. Takovejhle klíč tady má, tady už je krasavec, tak. Ty kokos, co to tady máš za diskotéku, pokeci? Modrý světýlko si sem dal, hezky. Hodně fancy. Nastartujeme besty. No, krása, no ale furt to tady mám, tenhle vykřičník by tady bejt neměl. Ale jinak takhle ještě v noci, má to pěkný, jako ten zadek tohle bávo se mi prostě extrémně líbí. Ty je 46, mají fakt pěkný zadek, má to pěkný. To vy jako moji diváci vlastně vůbec nevíte, ale já, když jsem si vybíral svoje první auto, což byla E90, vlastně model novější pod tomhle, tak jsem taky přemýšlel nad tímhle s tím, že bych si to koupil. A jediné, co mi teda odrazovalo to, že tady byly spoustu takový ty drifteři a takovýhle, který úplně nedělají dobrý jméno tomuhle autu, ale vlastně poměrce na výkon, protože tohle auto fakt seženete do 100 000 korun. Za 100 000 korun bych řekl, že už máte fakt jako slušný auto v pěkném stavu poměrně. Já svoje první auto se kupoval za podobné peníze, až na to, že v mým byla 1,6 benzín, tady má pokec 3 litr benzín. Takže jako takhle na papíře to dává větší smysl. Takže vlastně já jsem si tohle auto chtěl koupit taky jako svoje první. No jinak, má tady propisku a co je tohle? Ty má nějaký... Peppermint pills made in Germany. Aby tam nebylo něco jiného, pokeci. To je samozřejmě peppermintky, jasně, to nesmí chybět. Jinak jsme to už tady prošmejdili, no nic, tak jedem. 20 minut později. Čau. Čau, čau, čau. Hele, prosím tě, jakoby víš o tom, že to auto nejde na 2500 otáček? Jo, no, no. Jakoby, jak kdyby to auto mělo třeba 80 koní místo 280. Oh. No jak kdybys to hodil do nouzáku, mi přijde. Jo, teďka jako akorát. Já už vždycky všechno, co to prostě fixovalo. Jestli se mi nestalo, že by se přes noc nefixoval, stalo se mi to třikrát, myslím, že? A jo. A vždycky, když jsem to nechal přes noc, tak to už vždycky ráno bylo v pohodě, takže... Okej, budu ti věřit. Ono to je v pohodě, ono to jako jede v pohodě, všechno i to řadí pak jako v pohodě, ale ten rozjezd, víš co, jako ale je takový, že? No, rozjezd, to si připadáš, jak když to tlačíš, ale pak v pohodě. Jakože ne, že by to auto bylo nepoužitelné, to rozhodně ne, dá se s tím jako normálně jezdit. Jako hlavně, když se rozjíždíte, tak je to nejhorší, protože takhle 90%, tak když třeba nepředjíždíte, až se rozjedu, teďka, na 2,5 mě to nepustí, a teď už se to přeřadilo, a teď vlastně jako 90% času nejdete na 2500 otáček, takže to je v pohodě. Ale co už mi pokec říkal, tak na opravě už byl, akorát, že mu to dělá zase. Takže předpokládám, že to je nějaký problém, o kterém ví a snad jsem to nezavinil já, provolá, ale já jsem s tím úplně normálně. Dobré ráno, já jsem se akorát vysprchoval a je to nějakých 19 hodin, co má pokec moje auto. Já teďka akorát dopoledne budu doma, pokec svoje auto budu používat až od polko. Měli bychom se sejít tady u mě doma kolem 3-4 hodiny. A upřímně je to docela vtipný, protože vím o pokecovi úplně všechno, protože každý, kdo potká moje auto, tak mě označí na Instagramu a pošle mi to. Takže vím i, jak třeba pokec parkuje, dává pozor na kola, má dostatečný odstup, takže díky. A x dalších lidí tak mě označil na Instagramu, takže díky, chráníte mi moje auto, díky tomu vím, že ještě v pořádku tohoto, takže let's go, dobrý, vypadá to dobře. Už máme po obědě a jdeme vyzkoušet, jak je na tom pokecovo auto. Dal jsem na jeho rady a nechal to přes noc odpočnout. A jenom je teda zase extrémní vedro a vám musím řídit auto třeba na klimatizaci. Výborný. No, tady je krasavec. Ježiš, to je vedro.
pane bože. Vole, pokeci, vole, já ti stát tu klimatizaci opravím. Tak jdeme se projet. Jak to dělá ten život bez klimatizace? Okýnka mám dole, ale přijde mi, že to vůbec nepomáhá, protože dneska je úplný vedro. Doufám, že pokec se má líp než já. My jsme se dneska prohodili s Vítkem na 24 hodin auto. A myslíte, že máme lepší auto nebo on? To je nejlepší. Jo, já si taky myslím, taky si myslím. Já odpírám, jsi nejlepší. Yes. Jo. Kámo, let's go, tak to je dobrý, to je dobrý. A víte, že tohle bude u něj na kanále, to bylo. Jo, tak je okay. Jinak pokec má vyřešený zvuk, že tady má prostě Bluetooth reprák a přesto si pouští písničky. Každopádně, jelikož má 3 litr benzín, tak by to taky mělo mít pěkný zvuk, tak pojďme si to poslechnout. Dal bych tam straight pipe, uřezal bych to a udělal z toho drifťáka. Napište pokecovi, ať z toho udělá drifťáka. Pokec je, doufám, že se na to díváš, na tohle video. Chci si otestovat, jak dobrý to je offroad auto. A na to, že to má M podvozek, co jsem se včera dozvěděl, tak dost pohodě. Prostě pohoda! No, ježiši Maria. Ideální terénák. Prosím, nezabij mě, pokec, já se ti fakt omlouvám. Dobrý offroadák, tohle bych to měl koupit. 15 000 lajků a koupím si E46. Teďka bych vám chtěl říct nějaký finální hodnocení tady tohle auta. Za asi 10 minut skončí tahle 24 hodinová challenge. S Vítkem se budeme zpátky předávat auta. Co se teda o tomhle autě myslí? Za 24 hodin moc jsem si s tímhle autem užil. Zjistil jsem, že tohle auto má hlídání pruhu. Nenašel jsem úplně, jak se to tady vypíná, takže časně to štolo, takže mi to hlídalo ty pruhy. Že jsem občas chtěl uhnout nějakým třeba kamionu cel naproti a mě to jako trošku hodilo do toho pruhu zpátky. Ale jinak jako je to super funkce, kdyby se třeba zaspali, nebo vám trošku letěla ruka nebo cokoliv. Už jako bezpečnostní feature, to je super, jak motor zní a prostě výborně, krásně to bublá. Jedna věc, co cítím, že mi trošku to bolí za krkem, u mi nesedí upřímně ty sedačky, jako mi jsou příjemný, ale takové to řízení, když mám tu hlavu rovně a nechci mít takhle opředu prostě dozadu, tak mě to nějak nesedí a nepodržel jsem to taky úplně pro mě to sedačku, ale věřím tomu, že to ne, tak to jsou jenom prostě věci, které já jsem tady jsem na těch 24 hodin nechtěl studovat, jak to upravit, ale jo, jako overall kámo, super auto, ale těším se zpátky na to svoje, na které jsem zvyklý. A tohle začátek jsem se fakt užil. Pokec byl lehce zpoždění, už je 6 hodin večer, takže reálně jsme to dali asi 26-27 hodin. Až na to, že teďka napsal mi, že za 3 minuty je tady. Tamhle tak je jeho auto, všechno v pořádku, jenom co to je za počasí, kámo. Já jen fakt doufám, že dojede v pohodě, protože takovýhle dešti, tak jsem v tom Mustangu nejel ani já. Ježiš. Kam, tak takhle už dlouho nepršelo. Ty krávo. Tak se dojede, doufám, že to někde neobmotá okolo sloupu. Kámo, tak teďka se totálně rozpršel, zrovna než přijde k Vítkovi, tak se pak jako extrémně rozpršel, tady je rovno 10, což byla někdo rozsykal. Jako, jako to úplně teče, to je úplně střeka z té silnice. Musíme to hlavně teďka udělat opatrně, protože teďka takovýhle momenty je to vždycky nebezpečnější být na silnici. Yes, je tady, zvládnu to kámo. To si až prdel, yes, je v celku. Pane bože, kámo, takovýhle počasí. Jsem v tom autě fakt jako nikdy nejel, takže respekt pokecovi. Běžím za ním, běžím. Kámo, co to je? Ty vole, co to je za počasí, kámo? Co to je? To je dobrý. Kámo, co to je za počasí? Dobrý, ne? Zvládnu to? Jo, kámo, dobrý. Počasí začal počasí. Ty vole. Tady máš 24 hodin. Díky. Počkej, kde jsou moje knížky? No nic, tak to bejt. Čau, já to zamknu, dobrý, pohodě, dobrý, tak mám nový auto, dejte like, dejte odběr a kámo, hrozně prosím, ježiš, co dělám, vole, dobrý, čau.